Pětihvězdičkový generál Douglas MacArthur, zásadní postava amerického boje proti Japoncům v druhé světové válce. Byl to právě on, kdo od Japonců přijal kapitulaci. Byl to on, kdo v poválečných letech dohlížel na reformu země vycházejícího slunce. Ale také to byl muž chorobně posedlý svým mediálním obrazem a paličatý egoista, který neposlouchal rozkazy. Jak skončila jeho kariéra, dozvíte se v nové epizodě na našem kanále Hero Hero. Je 2. ledna roku 1492 a jsme ve městě Granada na jihu Španělska. Právě zde a právě v tento den tady definitivně končí jedno dlouhé historické období. Psal se rok 711, když na Pyrenejský poloostrov vpadli Maurové, tedy Arabové ze severní Afriky, a během pár let ho prakticky celý ovládli. Následovala staletí bojů, kdy je španělští a portugalští křesťané postupně vytlačovali. Nazývali to Reconquista, což znamená znovu dobytí. V roce 1482 už Maurům zbývala jen poslední bašta, Granadský emirát. V průběhu desetileté války, kterou proti němu Španělé zahájili, dobývali jedno město za druhým. Marbelu, Malagu, Almérii, Bazu. V roce 1491 pak začalo obléhání samotné Granady. Po 8 měsících ostřelování se vládce emirátu, Mohamed 12. rozhodl kapitulovat a přijmout mírovou smlouvu. Musel přislíbit, že za 2 měsíce odevzdá město do rukou katolíků a výměnou za to budou muslimové ve městě moci žít víceméně stejně svobodně jako doposud. Den převzetí města přichází právě teď, 2. ledna 1492. Hlavní granadská mešita je vysvěcena na katolický kostel a klíče od města dostávají Ferdinand Aragonský a Izabela Kastilská. Královský manželský pár, který svým sňatkem položil základ ke sjednocení Španělska, vrací po téměř 800 letech Pyrenejský poloostrov pod čistě křesťanskou vládu. Pro 40letou Izabelu je to další velký krok na cestě k rekonstrukci její říše tak, jak si ji vysněla. Zdaleka ne však poslední. Izabela se narodila v roce 1451. Její otec, kastilský král Jan II., zemřel, když jí byly 3 roky. Jeho nástupce, Izabelin nevlastní bratr Jindřich IV., ji nechal i s matkou a mladším bratrem deportovat na hrad v Arevalu. Tady žili v ústraní, v bídných podmínkách. O Izabelinu výchovu se starala především matka. To ona zajistila budoucí královně základní vzdělání, to ona jí předala velkou zbožnost a katolickou morálku. Když bylo Izabele 10, vzal si ji král ke svému dvoru v Segovii. Tady se pohybovala v blízkosti královny a dostala komplexní vzdělání, počínaje historií a gramatikou, přes matematiku a šachovou hru, až po tanec, hudbu nebo vyšívání. Její mladší bratr, který by jako mužský dědic měl mít v budoucnu přednostní právo na trůn, nenadále zemřel v roce 1468. Izabele bylo 17. Část šlechty ji teď viděla jako platnou nástupnici, ale nebylo to tak jednoduché. Král měl totiž dceru Janu, ale všeobecně vládlo přesvědčení, že není jejím pravým otcem. Takže když v roce 1474 zemřel, rozhořel se ostrý konflikt. Na jedné straně byla 23letá Izabela, na druhé teprve 12letá Jana, jejíž zájmy však hájil portugalský král, jemuž byla zaslíbena. Začala válka, dnes nazývaná válkou o kastilské dědictví. Nakonec ji rozhodlo to, že i Izabela měla mocného spojence, následníka trůnu v sousední Aragonii, 22letého Ferdinanda II. Za toho se totiž 5 let předtím, proti vůli krále a víceméně tajně provdala, a s jeho pomocí a vlivem dokázala ve válce s Portugalci svůj nárok na trůn uhájit. Když pak v roce 1479 zemřel Ferdinandův otec, vznikla unikátní situace. Izabela vládla v Kastílii, její muž v Aragonii, a tak se obě nejmocnější říše na Pyrenejském poloostrově fakticky propojily, přestože formálně zůstávaly oddělené. Byly položeny základy jednotného Španělska.
Izabela zdědila zemi v zoufalém stavu. Vládla zde zločinnost, korupce, říše byla zadlužená, královské statky pod cenou rozprodány. Mladá královna to všechno začala napravovat a vedla si přitom víc než úspěšně. Zásadně snížila kriminalitu, jako první zavedla policii spadající přímo pod vliv koruny, oslabila místní šlechtu a úředníky, čímž dostala pod kontrolu nespravedlnosti a úplatky v místech, kam dříve vliv krále příliš nedosahoval. Udělala peněžní reformu, při níž zrušila 145 z tehdejších 150 mincoven a navrátila do královského vlastnictví většinu nevýhodně rozprodaných nebo pronajatých statků. Izabela se činila i na poli náboženském. V Kastilii v té době žilo mnoho židů i muslimů, kteří, aby se vyhnuli vyhoštění, násilnému zacházení nebo dalším problémům, často přijali katolické vyznání. Mnozí z nich však dál tajně praktikovali obřady spojené se svou původní vírou. Zejména k vyhledávání a trestání těchto lidí zřídili Izabela s Ferdinandem vlastní inkvizici, která vycházela z principu inkvizice středověké s tím rozdílem, že tahle nespadala pod papeže, ale pod korunu. Papež se sice takovému kroku vzpíral, ale když mu Ferdinand pohrozil, že stáhne vojenskou podporu Římu pro případ napadení Turky, vydal bulu, kde vznik španělské inkvizice legitimizuje. Historici připomínají, že kromě instituce k ochraně víry, to zejména Ferdinandovi pomohlo i ke zbavení se části dluhu, které u bohatých židů měl. Rekonkvista, tedy znovu dobytí celého původního území obsazeného v raném středověku muslimy, byla logickým dalším krokem obou katolických veličenstev. Mimochodem, přesně takhle bude znít oficiální titul, který jim oběma v roce 1494 udělí papež jakožto ochráncům křesťanské víry. Jak už bylo řečeno, po dobytí Granady byly jejím muslimským obyvatelům garantovány rozsáhlé svobody, ale všeho do času. Nejdříve Izabela a Ferdinand definitivně zúčtovali s židy. Vydali dekret, podle něhož museli všichni buď konvertovat ke katolicismu, nebo do 4 měsíců opustit zemi a zanechat v ní všechno zlato, stříbro, zbraně nebo koně. V praxi to znamenalo, že rodiny většinou prodávaly svůj majetek hluboko pod cenou a pak odcházely pouze s tím, co dokázali pobrat. A na ty, co se rozhodli zůstat a odložit kvůli tomu svou víru, zase číhala stále sílící inkvizice. Ta se pak časem začala úplně stejně zaměřovat i na muslimy, kteří byli rovněž nuceni k přestupování na katolickou víru a po roce 1500 je čekal stejný osud jako židy. Kdo to nepřijal, byl vyhnán. Ale vraťme se ještě do roku 1492. Tehdy Izabela, ano, zejména ona, protože její manžel byl podstatně skeptičtější, souhlasila s vysláním 3 lodí, které měly pod velením Krištofa Kolumba hledat kratší cestu do Indie. Kolumbus si byl jistý, že země je kulatá a že místo zdlouhavého obeplouvání Afriky tam může doplout rychleji, když vyrazí západním směrem. Izabela mu pro případ úspěchu garantovala na první pohled až nesmyslně velkou odměnu. Měl se stát místodržitelem všech objevených oblastí, být povýšen do šlechtického stavu nebo získat 10% všech výnosů ze své cesty. I tak se to královně vyplatilo. Jak dnes víme, Kolumbova plavba skončila historickým úspěchem a Izabela, která do té doby v zápase o kolonie jasně prohrávala s Portugalskem, položila díky objevení Ameriky základy toho, co se už brzy mělo stát největší koloniální říší světa. Izabela Kastilská pak žila ještě 12 let. Onomu roku 1492, kdy byla na vrcholu sil i slávy, se však už její životní dráha nikdy nepřiblížila. Bodem zlomu byl rok 1497, kdy zemřel jediný syn Jan, následník trůnu. O rok později přišla i o nejstarší dceru Izabelu. Navíc u 3. z 5 dětí, dcery Jany, se začalo projevovat duševní onemocnění, kvůli němuž vstoupí do dějin s přízviskem Jana Šílená. A pro pořádek, nejmladší Izabelina dcera Kateřina se v roce 1509 stane první ze 6 žen anglického krále Jindřicha VIII. Když Izabela Kastilská v roce 1504 z tohoto světa odešla, stala se pro katolíky legendou. Vždy zdůrazňovali její neochvějnou víru, reformy, soucit s chudými i kroky proti zotročování původních obyvatel kolonií.
Už od její smrti začali proto někteří představitelé španělské církve usilovat o její svatořečení a v průběhu staletí nashromáždili k tomuto tématu přes 100 000 nejrůznějších dokumentů. Proces byl naposledy zastaven v roce 1991 kvůli jejímu vyhnání Židů, ale v loni požádal papež František španělské biskupy, aby ho znovu otevřeli. Takže kdo ví, možná, a tentokrát to nemusí trvat dalších 5 století, bude Isabela Kastilská považovaná nejen za jednu z nejvýznamnějších panovnic v evropské historii, ale rovnou za světici.